Ahoj děti, na straně nadepsané O, plný kruh, budeme pokračovat čtvrtým cvičením. Přečtěte mi zadání. Ano, to jasný. Přečti sloupce. Máte číst sloupce slabik, tak tentokrát nejdříve se připravíme interaktivním cvičením. A pozor, dám tam už rychlost 4. So. Lo. Mo. Ma. Sa. So. Lo. Me. Le. Mo. So. Lo. Mo. Ma. Sa. A to by stačilo. Výborně, jste připraveni, nyní přerušte video a samostatně si přečtěte ty sloupečky slabik. Ještě se vraťte a přečteme to potom ještě jednou společně. Tak, držím palce, ať vám to vyjde. Výborně a pro kontrolu ještě jednou společně. Jdeme na to. So, lo. Mo, ma, sa, so, lo, me, le, mo. Výborně, čtvrté cvičení, perfektně zvládnuté, je za námi.